Dobrý večer, musím makať na mojej práci, ale ako včera, keď som sa podíval do televíze, tak tam byli správy a tam byli, že rozhodne nechoďte z domu, lebo tu sú nejakí zombíci. Ja neviem očividne, o čo sa jedná, takže sa ideme podívať k policajtom, zistiť to a potom uvidíme. Takže musíme jet k policajtom. Jedeme k policajtom. Nabúralo som. Dobrý den. Dobrý den, takže říkali ve zprávách, že tu jsou nějaký zombíky. Je to pravda? Jak to, že nevíš, jak jsi policista? Dobrý. Takže musíme to nějak zjistit. Musíme něco odpozorovat, prostě to nějak zjistíme. Ale asi jdu dom, rychle si zabarikádovat, ale ještě jdu za mojím známým, který je na farmě. Joj. Co se to děje? Já neumím ovládat svoje auto. Pomoc. Tak jdeme na tu farmu. Toto je na dlouho u mě, lebo to se prostě nedá ovládat. Takže už jdeme, je tu ta farma, musíme len zaparkovat už. Tak. Čau. Víš o těch zombíkoch, co se tu dějí v této zemi? Brookhavenu? Lebo já samozřejmě nevím, lebo jako mi to dojde dost povedomé. Nikdo o tom neví. Možno teraz asi. Tak asi to bylo nějaký poplach, len aby vystrašili lidi, lebo nikdo o ničem neví. Ale ještě se opýtam tu ulicních. Takže jedeme domů. To je teda, už asi půjdu spát teraz, lebo celou noc vyšetruju nějaké problémy. Jo, takže zaparkujeme. Jdeme. Někdo mi píše zprávu, jo, dojdi, čau. Jdeme koukat Netflix. Dobre, poď. Usaď sa kam chceš, ja ti dám sušenky. Počkajte chvíľu. To bude trvať na dlho. Už sa to nese.
máš sušenky s mlékem a jo, no, takže... Za 5 minut jdeme. Takže, keď jdeme 5000 lajků na toto video, tak natočím Brookhaven skryté místnosti, prostě, čo to, nevím, jak sa to teraz hovorí. Ale jako, poďme spať. No, takže něco mě volal. To nedáš. No, uvidíme, tak ľudé. Jestli máte rádi moje videa, tak dajte rozhodně odběr. Budu moc ráda, tak a nezabudnite aj like a zvoneček, takže to je všecko. Ale dám to, ľudé, dám to, zpívajte se mnou. Dám to. Dobre, jdeme už spát, lebo jako už... Už jsme se vyspali, jako, takže někdo mi volá. Halo, jo, já hned tam budu, takže ještě musím jít vyzvednout poštu, jsem zabudla. Tak jdeme s mojím autem. Čau, kámo. Takže jdeme to proletět. Dobre, takže jdeme. Lebo sa mi to nevypočítalo. No poď, kámo. Pridáme moje najrychlejší tempo. Kde sú ty balíky? Tak, jdeme to vyzvednout. Tu máte. Dobre, takže jestli chcete part 2, tak dajte tých 5000 lajků. Takže čus a nezabudni dát odběr.